Kudlíca, vypravena. Pepa jenom přijít před tu kamerou. Takže co vítři? Takže či lidičky, takže zrali, vítáme vás u nového videa a je to nám zase nový unboxing with surprise. Nebudeme to zdržovat, přišli nám dokonce 3 balíky, ukážeme tady 3 balíky docela velký jako kráva, do kamery. Velké jako svíně, docela jsou velké, pěkné, líbí se mi, počkáme. Tak Jeden má skoro snad 3 kilo. přesně jeden má 3 kg snad. Tenhle ten balík je od slečny Venduly, Vendulko ze Zlína, děkujeme ti za ten balíček, krásnej. Tady políču, jenom. Odesílatel je zase holka Tereza Bendová a je z nějaký fučíkový, takže tam jim asi pěkně fučí na palice. Točíš si jenom takhle iPhone na chvilku. Čekej. Tady ten balíček je docela dost prázdný, neříkáme, že nám to sere, ale zajímá mě teda kurva, co tam je. Tak. Kurva, to je ostré. To je nějaká růžová krabička, tyjo. Nějaká růžová bedínka. Ukáž. Oh, damn. No. No čum si na to, co to tady je. Co to tam je? Ty krávo, co to je? P jako pokšty a poslala mi nějaký mejdlo, si děláš prdel, myslíš, že smrdím, že se Co to je? Tam je tohle to v tom, kámo. Takže máme tady bullshit kapesníčky, samolepky, co tady máme? Peníze, kámo, tu máme a fejkový dokonce. Hele, a tam je nějaká, vole, to je nějaká čamanská měna nebo co? A mejdlo, smrdíme a se umíme každý, no. Každý máme jeden bombonek. Jedno mejdlo jsme nablaví a dvě mejdla tu máme. Kámo, co to je, ten mejdlo nebo bonbon? To je mejdlo, kámo, ne? Kámo, to je fakt mejdlo, děláte si srandu. Aby jsme nesmrdili, holka chce, jak nesmrdíme. Teresko, my ti hrozně moc děkujeme. Krásný dopis, nádherně si s tím vyhrála, krásný hovno. Siky to tady jede, ty moje ty bomby. Takže ti fakt moc děkujeme. Tady akorát píše co v rychlosti, že Strejda nám posílá mejdla z hotelu, strýc je moc hodný teda. Děkujeme, takže Strejdo, díky, že chceš, ať nesmrdíme. To tam čorknul v hotelu. Já se loučím, ahoj, prosím pozdravte do videa Terku a Lucku, děkuji a doufám, že to přečteme, děkujeme Terce a Lucince. Terko a Lucko, dankeschön. A opatrně, kámo. Kámo, já to otevřu opatrně, neboj se a víš už, co mi říká, co v tom by mohlo být. Co už mi nějaký říká, kamaráde, dáme tě! Kámo, je to tam, další slovečka, kamaráde. Ty piče, co tak to je? Je to jasné. Cože? To si děláš kokonsáčka. Kámo, já tam vypadám jak nějakej ty vole Smetáksiky, ty vole, tam vypadá. Ty vole, ale pouště to má. Takže či lidičky a já čauky lidi. Co pak já naprdele říkám čauky lidi? Ne, ukážeme to tady. Ale jo, pěkné to, pěkné. Ale já naprdele říkám čauky lidi. A teď rychle na druhý balíček. Kámo! Co tady další, kámo, dopis? Čekej. No to si dělal ty. Tady je první, jelikož nevím, kde se bydlí, no, nedozvíte se to někdy, kde se bydlí. Tak, a tady obálka je prázdná, protože to asi vydali, tady to, ten dopisek z toho. Taky si ho přečteme v soukromí, za chvilku, nebo přečteme si to. A teda, takže my ti, Vendula to myslím, to byla. Vendulko, my ti jaký hrozně moc děkujeme a podíváme se dovnitř. Kámo! Bullshit forever. A tady nějaký tatínek řezal z desky na pile. To je klínčíky, já nevím, jestli to vidíte. Snad, jo? A pak tady destičky ještě 2. To máme pod pivo. Pouštěj asiky. Tak jo, takže takhle to vidíte. Je to moc rovně Kámo, ty mi to došlo, to je ta oboustranná lepenka, kámo, to se máme nalepit, můžeme nalepit na zeď třeba. Takhle to si tady sundáme a můžeme si to nalepit, kámo, někam. To je nice. Vychytané jako svině. Hej, to je t-shirt, kámo! To ještě z toho tábora, ne? To je nějaký táborový trika, ty vole. Kámo! Kozáka! Tričko bullshit. Kámo! To si děláte srandu, tady už se někdo vycákalo? Někdo tady pěkně strýkal, no. Asi sněd borůvky. Děkujeme ti moc. Je to krásné? Zračka! Je to krásný. Pak máme ale jahůdky a jojo beru dole rybičky. Tak já si to dám aspoň takhle. Čekej. Aby
Pak pochty, ty víš k čemu. Nějaké papesníky tady, nějaké papesníky. No ty král. To se použije, to se neboj. Tady je taková krabice, pokud nejsi pochty nebo siky, tak rychle vypadni, nebo ti na hlavu spadne šipka a hovno. To si děláš prdel. A teď tady ten mega balík, kámo. Ten je od naší faninky Nelly Niso. Takže Nelinko. Ta krabice má snad 30 vrstev, ne? Pěkná krabice. Pěkná. Tak kámo, zabereme to. Počkej, no to otevřeme takhle kámo do kamery, jestli ještě na to nepodíváme. 3, 2, 1, od teď. No ale bráku! Oh shit! Kámo! Tak tady mi poslala. A já jsem nic nedostal! Tady mi poslala krásný tady nápis, dřevěný nebo plastový, nebo já nevím co to je. Takový nápis Siky mi poslala dřevěný. No, to kámo, to je mega tady tohle. Pak jsou tady Energy, takže mi oblíbené. Přečtu teda nějak rychle ten dopis, budeš to zatím ukazovat, co tam ještě je. Jo. Dobře, takže nás pozdravujou, píšou tady, nevím, je to tady nějak zvláštně napsaný. Nechtějí se tady s tím psát. A Fruty. zdraví nás teda Petra a Nela. A co tady nějak rychle, zase jsme poslali dopis, píšeme ve školce, jaký školce, kurva, oni chodí do školky, dáme nechodí do školky. Tak v balíčku máte, to snad nepřečtete, co to tady je, do prdele, já se v tom vůbec nevyznám. V balíčku máte věci, které se nám teď nechtějí psát, snad se vám balík líbil a ahoj. No, balík se nám kurva líbil, jako. Stručný dopis, krásný Tolik dopis. mrumíků tady. Takže to je konec tady toho unboxingu. Pouštěj ho. Asi jo. Přesně tak. Ne, pak vám teda moc děkujeme. Prostě mega happy, přišly nám tady krásné věci, že vám děkujeme hrozně moc. Vendule, Nelině, Petře a Nelince, Petře a Teresce. Všem 4 slečnám teda neskutečně děkujeme a Zaslouží si teda samozřejmě palec, který bude stejně nám. Zaslouží si slečny odběr pod náš kanál, se zaslouží slečny. A zaslouží si obří pusu od nějaký krásný 18 až 20 letý dívčiny, která by se mohla objevit. Přesně tak. A slečny si zaslouží od nějakého 10letého chlapce. Tak jo. Takže Takže jasně, ok. Tak ahoj!